Jak? Ježiš, kamo mě zlé. Dnešní den je ve znamení toho, že jdeme do hračkářství, pane bože. Ano, jdeme na to, baby. Tak co, Marky, těšíš se do hračkářství? Těším se. A jak moc? Jak malé dítě, yeah. Ukaž mi, jako máš radost, když jdeš do hračkářství. Dělej, skákej tam a řvi, úplně oh my god, dělej, prosím, teď, jdeš. Oh my god. A já jako máš ty radost? Tak, tam to je, bre. Tam to je. Udělám přespavačku jako všichni. Kámo, budem se tam vyspat na týden. Vyspat se tam. Na týden, ve blíz. Ježišmarja, co je? Já nemám lízatka, dětka. Můžeme se udělat. A já, tak, to je pro tebe, bracho. Běž se k němu vyfotit. A já, no vypoď se u něho. Jak jsem byl malý, tak jsem vždycky chtěl bubny. Extrémně, ale. Tak? Hrozně moc bubnu. Ale nefungujou. Nefungujou tak, jak by měli. Já. Krtečka. Představ si, že to je tvůj největší protivník u UFC. No tak, Marky, ukáž mi tam toho vervítka. Ježiš, nekam obrať, on bude půjce, nechci vidět, jo. Ale vypoď se s ním fotku ještě nemáš. Tak, Marky, vypoď se s Mahalkem, rychle, ale ještě dneska. Co, jaké autíčko chceš? Tam to není auto. Mě autíčka nikdy nebavila, já nechci ani ten řidičák, já si ho dělám, ale nechci ho. Já jsem tam bouchl do těch hraček a podle mě teď za náma někdo jde, kamo, a jde nás zrektit, podle mě. Ne, dobré. Kamo, můžem točit. Kamo, hlavně, já jsem tam bouchl do toho autíčka pěstí. A ten týpek jeden. Tohle je svůj barák ode mě. A já, to je pro tebe všechno. Co jsi mi koupil? A já, no vyfoď se u toho, jestli chceš. Jela, co mi koupíš dneska? Ty vole, koupím ti zájezd tady na to. Ty, a mohli bysme to dát? A to dáme, to dáme. Dáme to? Já. Kámo. No, takže Marky, tohle máš na kouli. Na co? Na koule. Takhle? No, to ne. Já jsem nikdy jsem neměl rád panenky. Panenky jsou zlo a tahle je úplně nejvíc. Já jim neusnáším. Ne, Ježiši Maria, Marku. Proč jsme tady v sekci pro děti? Ale možná ty panenky nejsou zas tak špatné. Tohle možná, pak tuhle. A já, pak tuhle. Víš co, dej to tam a jdem pryč. Máš zákaz, jdeme. Jako ty záběry, to, že se mnou lidi fotí, to není jen tak. Jako my to dáváme z prdele, to není, aby to vypadalo, že jsem hype. Anda, toč mě. Ježišmore, půjdem do toho zrcadlového toho. No, kdyby ti byla zima na ruce tam. Ale vlastně zima, ne? A jo, no, to je... Takže kámo, teď se ukáže, kde je tu borec. No, já přece. Kurva. Kámo, ale my odsaď už nikdy nevídem. Ježiši, bude. To píč. A já, neboj se, my to nerozbijem. Musíme takhle mít ruce, víš? Proto se nikdy nic nestane. Pojď, já nás odsud dostanu. Prosím. Kámo, to je úplně easy. Kámo, když tady... Ježišmarja, děcka, uklidněte se. Já tady jste, pozor. Počkej, jo, to není iluze. A já, pojďme rychle pryč. Kámo, já mám úplně schizu. Kámo, já tady asi přespím. A budeš úplně vypatlaný celý život. Kámo, já to nedám. Já to nedám, já tady asi přespím, kámo. Ježišmarja, děcka. Kámo, já to si... Já si jdu lehnout, mě fakt není dobře. A já, lehni si, prosím. A já, tak pojď sem. Pojďme za tím v tom zeleném. A já, pojď sem. Pojď sem, mám bombonek. To už je. Jdeme zpátky ještě. Já vím, jdeme. Tomu to je výkon. Já tady budu... Kurva, to je svět My Little Pony. To jsme zapomněli, pojď se. No, tak se pojďme podívat, piči, proč do toho vypadám. Já jsem se úplně říkal, já vypadám tak tlustý, když jsem teď zubnul a teď najednou. Není to tak cool, jak jsem myslel.
Už to je cringe. Počkej, to nás by mělo... Kámo, půjdeme do toho světa motýlů, tohle je úplně k ničemu. Co jste mě oštěstí, jako. Čekal jsem o toho víc. Můžete mi to stáhnout? Samozřejmě. Děkuji. Jak se cítíš? Další patro před náma, další nové dobrodružství. Vůbec nevím, co mě čeká, je toho tolik, že jsem že ať se děje vůle boží? Přesně. Tak děješ dvíře, dělej, běž. Já jdu. A nebo se tady dělat ten zasraný mluvící strom, nemám rád mluvící strom, jen vždycky řeknu to, co nemají. No jo, vlastně, Marku, běž se s ním vyfotit. Co tady dělá tenhle zajíček? My si promluvíme. Kamo, jak on ví, že se něco děje, Tak to není hlupak. Kamo, hlavně ho zkus chytit, počkej. Ježišmarja, co je chytit? Tohle se příště ještě vyřídíme. Jo. Se na druhou krapě, celý vesmír, krap tohle. Kamo, právě teďka vyřešil největší záhadu lidstva. A to proč počkej, tenhle ten králíček, sakra? Já si vezmem sebou. To je tohle. Pojď tu. Pojď se tu zatančit? Jo, tak mě nahraj. A já, rozumím. To, pojď! Tenhle králíček ale není ani náš. Není náš. A já ten prostě to vtipne, že? Ježiši Maria, probíj. Ježiši. Pojď, tebe prysni. Ježiši Maria, ale já třeba si vzpomínám, jak jsem byl menší, tak jsem se s Nagem hrál ale hodně třeba. Nebo ty ne? Jo. A... Tu je ještě takovej to jakoby náhražka Lega, se to jmenovalo Cheva nebo tak nějak. Cheva, ale to bylo takové pro Dilliny, já jsem to měl tež, ale nevím. Ale to, jako kdo... To bylo ještě před Legem, jako než Lego. Ne, to bylo jako bylo Lego, vole. Ale kdo by to tak ty chodí na sladkosti, ty jeden blsou, ne. Really, nigga? Tak už živý? Dobrý, ježiš, to jsou nějaké živé ty? Živé. Ježiš Maria. Ty jsou tak úžasné, abych je tak chtěl, Ježíši Maria. Kamo. Líbí se ti. O co, že to neoblečeš? A já, o co, že ne? No pak jde, obleču, pojďme pryč. Koloběžka, sama jezdí a sama se chce. What the fuck? Jste nuda. Ten tvůj polet. Ježíši Maria, další hračky. Dobře, na motorku a projď se na ní. Teď potřebuji uvidět největšího závodníka na světě. Poprosť mě. Prosím. Když bysme trapili dneska. Ježiši Maria. Čas dostat toho parchanta dolů. Kamo. Kamo, ale vem si, kdybys ho dal dolů, jak by to bylo úžasné. Děs, jak se na mě dívá provokativně. Jak dívá se... Co na mě čumíš? Myslíš, že to je... Ježiši Maria, ne, kamo to ne, tenhle králíček, ten musí zůstat už s námi. Víte, vždycky, jak se někdy tak s kamošima, tak vždycky bych chtěl s nima dát kolotoč. Dneska je pro mě ta největší možnost na světě. O můj bože, tohle chci. Ale takový od vás to zase není úplně. Hej kamo, kdybychom vyletěli z toho kolotoče. Ježiš kamo, mě je zlé. Shit. A to vypadá hezky ten zápas. Ježiš, mě je zlé. Spadně mám je, pane. Cože? Jak moc spadně mám je? Dost. Budete zvracit? A já možná. Už byste nám vzala králička, díky moc. Zatím. Ukáž, kde jsi byl? Počkej, ukáž mi ho. Kde jsi byl, ty jedna z růdo. No ty vole, kamaráde, budeme se muset rozloučit. Tak jaké jsou tvoje první pocity z toho? Zemli? Ne, myslím, jako co je z toho kolotoče. Kámo, kolotoč. Ježišmarja. Tolik. Které kočíruje medvěd, ta hierarchie je tady úplně znát. Je to tak? A já, mé pocity jsou fajn. A já. Je čas zbavit našeho pomocníka, člověka, který tady byl vždycky s náma. Jmenuje se Charlie. Je to králíček. Pozvat něco řekl. Jo, přesně takhle no. Jak on se ke mně, jak on teď běží. Pane bože, drž hubu. Pro mě to taky není jednoduché. Sakra už. Buď uklidněný. Pojď si s ním udělat poslední fotku. Promiň, brácho. Dámy a pánové, je teď čas ho schovat tam, kde ho nikdo nenajde. Nikdy. Kdy ho tady podkýbl. To je moc nápadné. Amo ne, pojďme dospělí, pojďme ho normálně pustit ven. Že jo. Johnny, musíme ho normálně pustit ven. Je to Charlie. Ven. Pojdeme. Je to Charlie. Je to, kdo to je? Charlie. Charlie. Puza tady. Chceš volej.
Běž. Běž, pojď. Běž pryč, no pojď pryč, ne, on tě přilákává, to je manipulace. Ať jde pryč, ať běž pryč. Jsme od něj. Jen běž pryč. Charlie, pojď pryč, běž. Počkej, kámo. Prostě jsme bez něj. Byl fajn prostě, nebyl? Skvěle, já tak nevím, jestli to byl dobrý nápad tam nechávat. Ne, prostě... Co mám dělat? Mám pro něho jít? Kámo, nemůžem ho tam jen tak nechat. Kámo, pojďme na čerstvý Pojďme na čerstvý vzduch, kámo, třeba... Třeba nás něco napadne. Pojď. Dobré, už je mi to celkem jedno, že tady s náma není. A já stejně ho nesnáším. Dejte nám odběr, jo? A kdybyste našli čaro, dejte nám vědět.